Na plavání. Mami, co to je za silnou vůni tady v bazénu? Ptám se odpoledne maminky přesně ve chvíli, kdy vstupujeme do haly bazénu. Ta vůně mě vždycky, když vstoupíme do dveří areálu, zaštípe do nosu. To je chlor, Azurko, odpoví mi maminka. Chlor je chemická látka, která se používá v bazénech na desinfekci, aby se ve vodě nemnožily zlé bakterie. Bazénová voda s chlorem vydrží být dlouho čistá a průzračná. To je nutnost ve veřejných bazénech, víš, holčičko? A nemůže mi taky nějak ublížit ten chlor, když nedělá dobře zlým bakteriím? Vyjádřím mamince svou obavu, ale ona mě hned uklidňuje. Bakterie jsou velmi maličké, ani je nevidíme, proto jim ten chlor hodně vadí oproti nám, velkým lidem. Doufám, že má maminka pravdu. Věřím jí. Hodně jsme pospíchali. Od školy to mám do bazénu pěkný kus cesty, když zrovna jako dnes jdeme výjimečně pěšky. Většinou mě maminka vozí na plavání i na balet autem. Ještě se musím vydýchat a ten chlor mi na hluboké dýchání trochu vadí. Maminka mi pomůže do plavek. Mami, já jsem dnes hodně unavená a mám hlad. Říkám a je to pravda, ale maminku můj hlad moc nezajímá. Azurko, plavání je moc zdravý sport. Odpoví mi přesvědčeně. Dej si kousek jablíčka, to vydržíš. Jenže na jablíčko už stejně není čas a maminka se se mnou rychle rozloučí u vstupu do bazénu, kde na mě čeká pan trenér Brejlička. Hezký týden při pondělku, Azurko, doufám, že si moc nesvačila, abys mohla mrštně plavat. Pozdraví mě docela přísně pan Brejlička a já kývám. Kývám hlavou nahoru a dolů, jako když potřebujete říct ano, ale vlastně je to ne. Ne, že jsem nesvačila. Měla bych tedy kroutit hlavou opačně, ze strany na stranu a pak zase nahoru dolů, jakože je to pravda. Není to srandovní. Já mám hlad a hned si představím, jaká by to teď byla nádhera dát si v kiosku v parku párek s rohlíkem, rozdělit se o něj se svým pejskem a jít si hned pak zaběhat na louku. To ale Brejličkovi říct nemohu a proto jen ledabile pozdravím. Dobrý den, pane trenére. Začíná trénink a všichni v bazénu vyvíjejí nějakou aktivitu. Dnes budeme na dráze číslo 1, prohlásí trenér. Bazén je rozdělený do 8 pruhů a ty se jmenují dráhy. Já mám nejraději trojku. Na té se dnes trénuje skok do vody zvaný šipka. Na 4 zase trénují plavecký styl král, na 2 prsa a my půjdeme na 1. My jsme začátečníci, ale trochu už plavat umíme. Hlavně splývání a plavecký styl čubičku jako pejsci. Ale to Brejlička nerad vidí. A mládeže, pěkně se rozcvičíme. Začne trenér rozdávat pokyny. A ruce nahoru, a ruce dolů. A pěkně dokola s nimi zatočíme jako na kraula. Já točím, točím a točím, až mi ruce odletí skoro do neznáma. Plavání to chce styl. Slyším Brejličku. A správného stylu dosáhneme tím, že budeme řádně trénovat a na to se musíme pořádně rozhýbat a rozehřát. Trenér zvyšuje hlas, aby nás trošku rozpumpoval. Ach jo, pomyslím si. Mě totiž plavání docela baví, ale radši bych rovnou plavala ve vodě bez toho nudného rozcvičování. A třeba i čubičku nebo žabičku a klidně i rybičku. Vynalezla bych všechny možné plavecké styly, jen už být ve vodě. A hlavně nebýt pod dozorem pana trenéra Brejličky. On je hodný, ale někdy také zvýší hlas a to se mi nelíbí. Už jsem unavená a ještě jsme ani nezačali. Představím si Brejličku, jak by asi plaval čubičku a musím se začít smát. Pošeptám to hned svému kamarádovi Edíkovi Dlouhému, co dělá rukama kruhy vedle mě. Začne se smát i Edíček. Co je to tady za legraci? Hnedka zbystří Brejlička a zeptá se. Ojoj, to je situace, co mu řekneme? Přeci mu nemůžeme říct úplnou pravdu, že se smějeme právě jemu, panu mistru plavání, když jsme si ho představili, jak se nemotorně plácá v bazénu. To ne, to by od nás nebylo pěkné. Uvědomím si a uvědomí si to i Edík. Naštěstí mě napadne jedna spásná myšlenka, co bych mohla trenérovi odpovědět. My se smějeme, protože můj tatínek neumí nakreslit pejska.
Podaří se mi zachránit situaci. Uf, uf. Hlavně, že jsem řekla něco jakžtakž rozumného, i když to tentokrát nebylo moc pěkné vůči tatínkovi. Ten to však naštěstí neslyšel, když tu není. Azurko, Azurkova, to přeci není vůbec k smíchu, chudák tatínek, řekne Brejlička a docela mírně bez rozčilování dodá. Víš ty co? Když budete dnes všichni pěkně a dobře trénovat, já vám do příště nějakého pejska nakreslím. Kývám na souhlas, že by to teda šlo. A kývají i všichni ostatní v naší skupině. A Brejlička se usměje a vydá pokyn. Dáme se rychle do toho plavci. Skočíte šipku a dva bazény, zaplavete volný styl. Skáčeme jako žabičky, jeden po druhém. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šup, šup. A tleská přitom do rytmu, aby to jelo jako po másle. My plavci se vrháme po hlavě do vody jeden za druhým. Tak vám nevím, co ten Brejlička myslel a kdo ví, jestli umí kreslit pejsky, když je neumí kreslit ani můj tatínek. Přemýšlím při skoku do bazénu. Jestli si nevymýšlí, budu se mít příště na co těšit. Mžik, hop a už jsem ve vodě.